Ahoj lidičky, to jsem já, kočka, která bude kopírovat mačku Jackie pro Waves. Pohodlně se usaďte a jdeme se podívat na to, co dělám každý den. Sedím v záchůdku a seru, pak se jdu na žad. Když má můj páníček snídani, tak mu ji jdu ukradnout, protože to je strašná zábava. Hej. Jednou jsem z okna uviděla divná stvoření. Můj páníček mě vzal na balkon se na ně kouknout a to jdou ty nejhnusnější ptáci, co jsem kdy viděla, však posuďte sami. Oni jsou tak hnusný, ani chlupy nemají, fuj. Pak si jdu zdřímnout tak na 3 až 4 hodiny a to je všechno, dejte like a sub, sdílejte, ať překonáme tu skurvenou kočku Jackie.